Dnešek, co se týká Velikonoc a jarního počasí, vypadal v celku nadějně. Avšak velikonoční svátky nakonec oslavíme mohutnými přívaly sněhu. Přesto ještě dobrý večer si vám dovolí popřát Karla Mráčková. Vítejte. Výstraha před sněžením a také sněhovými jazyky platí v Jihočeském, Jihomoravském kraji, také na Vysočině, v Moravskoslezském kraji, v Olomouckém, Pardubickém a Zlínském. Sněžit začne v noci, a to od jihu. Místy bude sněžení vydatnější a trvalejší. Na východě ještě zpočátku srážky v nížinách smíšené. Noční a ranní teploty mezi -3 a +1 stupněm Celsia. Zítra opět čekáme sněžení, a to hlavně v jižní polovině našeho území, také na severovýchodě místy bude vydatnější a trvalejší. V těch nejnižších polohách to mohou být srážky smíšené a k večeru budou slábnout. Jinak v severozápadní části našeho území se objeví jen místy odpolední teploty okolo 1 stupně. V pondělí čekáme místy přehánky, většinou budou sněhové. V úterý pak ojediněle slabé sněžení nebo smíšené srážky, na horách bude sněžit. Ve středu pak místy sněžení nebo srážky smíšené, četnější potom na východě našeho území, a odpolední teploty se budou držet jen okolo 3 stupňů Celsia. Přes tyto zprávy vám přeju krásné velikonoční svátky.